Sestro, prosím vás, udělejte mi kafe a dejte mi 2 cukry. Měl jsem těžkou cestu. Ano, pane doktore, hned to bude. Děkuju. A rovnou mi pošlete prvního pacienta. Paní Hromnice Protivová, za Svobodna Blesková. Jo, už běžím, sestři. Jo, ty vlas. Dobrý den, pane doktore. Ježiši, co chcete? Já mám tady menší problém, já vám ho hnedka ukážu. No, ukažte, no. No, když to nejde. Prosím vás, sestro, pomožte jí. No, pořádně, sestro. Sílu. No, tak ale, sestro. Výborně. Tak, ukažte. Slizovka tříslová. Tak to je spíš pro mykologa. Na to se mrknu zblízka. Co bychom na to dali? Na to by měl zabrat lamizil. Ještě vám tam něco zbylo. Mažte to tak. 1-2 dny a mělo by to vejít v klidu. Pokusím se. Jo, a zkuste si mít nohy. Prosím vás, mohl by mi někdo podat tu botu? Děkuju moc. Shledanou. Ježíš, já si radši moje truce. To byste měl, pane doktore, je to nakažlivý. Tak, pošlete dalšího, sestro. Pan Evžen Malý, pojďte si. Zdravím vás! Doktore, máte se? Jo, jde to. Až na tu plesnivou ženskou. Doufám, že vy nám taky někde nekvetete. Jo, aha, to vypadá, že máte něco s krkem. Sestro, náčiní. Děkuju moc. Tak řekněte A. Tak to je něco pro osilo. Sestro. Osilo, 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 osilo. Děkuju. Spolkněte jednu tabletku.
ukažte. No, už to vypadá líp. Nežrát, nechlastat, nekouřit a bude to v klidu. No co koukáte? No tak teda na stranu. To je rada. Řekne mi, nežrat, nechlastat, nekouřit. Co bude asi tak náplň mého života? Už vím. Změň doktora. Sestro, prosím vás, skočte pro dalšího. Přemysl Špunt, pojďte si. Pane Špunt, kde vás mám? Neviděli jste ho? Vy taky ne. Pane Špunt, kde jste? Pane Špunt, kde jste? Se podívám ještě dozadu. Konečně zmizela. To je moje chvíle.